Rakudáci, vám všem krásný a příjemný den. Doufám, že nezapomínáte dodržovat pravidla karantény a abyste opravdu mohli dodržovat 100%, tak jsme si společně s PVZP pro vás připravili takový malý tréninkový plán, abyste nám doma nezahávali a hlavně, abychom se mohli vidět už 18. dubna v Ústí nad Labem. Jedním ze cviků je tzv. Výpad vzad. Pro něj platí tři jednoduchá pravidla. Za prvé, nikde se tam nehrbě. Za druhé, vždy směřují vzhůru, a to společně se svojí hlavou. A za třetí, vždy směřují dopředu. Jeho provedení je velice jednoduché. Postavte se úplně normálně, řeknete si a vzadu má místo a uděláte opravdu jenom krásný krok dozadu. Ale pozor, stále mám na paměti, že se snaží má hlavičkou probourat strop a že se snaží mít lehce dopředu. Společně pak přidáme už jenom paže. Pokud si to ukážeme a vzpomínáme to opakování, tak to vypadá nějak takto. Jednou, druhou nohou a znovu zase jednou nohou, druhou nohou. Nezapomeňte pořádně nakročit dozadu, vždy mít na paměti, že směřujete dopředu a vždy mít vytažený krk a hlavou bourat strop. Tolik pro tento den a také, pokud byste si to chtěli malinko snížit, tak si třeba do ruky přidáte PET flašky nebo pokud doma máte nějaké činky. Přeji vám hezký zbytek dne, užívejte života a hlavně chovejte se zodpovědně, abychom opravdu co nejdříve mohli společně opět vyběhnout.